Ta kamera je na hovno. Tak lidi, přeji vám krásné a šťastné, veselé Vánoce. Ano? Cože? To skončil? Jasně, rozumím. Dobře, děkuju. Takže... šťastný nový rok! Lidi, přeji vám krásný, šťastný nový rok. Tento rok bude váš. Nevím, proč bude váš. A... chtěl jsem si dát taky předsevzetí tady, že možná zase začnu s tím YouTubem trošku zase makat, ale uvidíme, protože mám teďka hodně školy, hodně osobní problémů jsem měl poslední dobou, takže prostě se uvidí. Ale doufám, že se potkáme zase příští rok tady na stejném místě. Jak vidíte momentálně vzadu, mi tady třeba chybí profilovka, protože momentálně je nová, takže potřebuju nějak jako vytunit. Už to je Pikachu nově. Hlavně mám v plánu si koupit novou kameru, protože toto je strašný. A samozřejmě pokračuje 4000 vstup challenge. Bohužel byla do konce tohoto roku, tak ji dáme, uvidíme na kdy, třeba do konce příštího roku. Why not? Víte co? Teď jsem přece byl takový neaktivní, byl nemocnej, takže prostě bohužel nevadím, ale doufám, že tak v únoru bys to mohlo se zlepšit. A jsem fakt rád, že jsem tady s vámi mohl být tento rok. Byla to neskutečná jízda, jsem s ním neskutečně užil a díky vám všem, kteří sledujete mé videa. I když třeba jsme se jako pohádali v minulosti, tak prostě jste super lidi pořád a doufám, že se vám daří dobře v životě. To platí pro všechny. Ať se vám daří dobře v životě, ať máte zdraví hlavně, to je nejdůležitější. Choďte ven, dotkněte se trávy někdy občas a užívejte. Tak jo, to by bylo moje vánoční poselství. No, Vánoce nejsou tak, ticho buďte. A chci se tady sami rozloučit s mým stromečkem vánočním. Mějte se. Čekat. Já mám mikrofon. Tak. Mějte se a čau.